zero, mano, ale to tento. Ukaž mi to video. Počkej. Kde ještě to není. Počkej. 5 minut a 6 krma. Počkej. Kde luna? Tak díkej z luba krma, zase musím tě napít. Nemáš nárok. Takže ani já. Já musím pít. Já musím pít, Romano. Romano, já musím pít, ale nepůjdu. Mám jít teď já? Kde? No právě to za časníkům, ale líbí. A to se záhy. Ukaž mi, já ho taky tak pojede. A dávaj já tak. Tohle jsou moravky kruky, ale jde vám ukážu věci. Ale natočí Romanu, teď to bude vás. Romano, za vaši kačky. Trémo, je tam dlouho robota, nebo tebe. Oskra, pomyš si si půjčit to, hej. Jdi tam to nahoru, s těma bokama. Ne. Počkej na manáči, tak pustím pačangu. Daj prdeli. Ty vole. Já mě račím. Já chvím, to se napít. Co se dělá? Co se dělá? Co se dělá? Co se dělá? Jo, jo, co se dělá? Už. Kulička? Už. Romano. Nevím, jestli je to ono. Já umřu. Umři. Ty ti vole. Pojď se mi kameru. Marke neměl dusnej. Máma na mě bude zvát. Romano, pojď si to stopnout, my už musíme jít. A pustu ještě.